dnešního obřího slalomu. Nyní trošku bude menší adrenalin pro diváky, ale větší pro závodnice, protože je ve kategorii Master ženy. Do druhého kola se nám probojovaly dvě závodnice. První je Grigerová Daniela, ze Slovenska, a druhá je Balatina Natalia z Ukrajiny. Jak už jsem říkala, kategorie Masters je ročník narození 1979 a starší, takže ve 40 let.